Čus lidi, tak vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na tyhle dvoje kola. Klasický Discovery 105 mm all terrain a nový Hydrovios 100 mm all season. Rád bych hned na začátek poděkoval společnosti Xway, kterou zastupuje v České republice Stablecrown, za darování těchto kol na recenzi. Díky moc a budu doufat, že mi dáte odběr, případně sdílíte video, olajkujete, prostě budeme bojovat s algoritmem. Jdeme na to. Co bude obsahem tohohle videa? Podíváme se na to, jestli jsou lepší tyhle kola nebo tyhle kola, v čem jsou případně tyhle lepší, v tímhle horší, nebo obráceně, nikdo neví. Rozhodně začnu s klasickýma Discovery 105 mm. Tyhle kola zná asi hromada lidí, mají tvrdost 78A, s tím, že tyhle kola jsou tvořená primárně na all terrain, nebo aspoň Cloudwheel je reklamuje all terrain kola. Tyhle kola jsou podle nich specifická tím, že mají speciální DFC dumping core, který by měl tlumit většinu nárazu. Co se týče klasických Hydroviel, nebo těch nových Hydroviel, když je tak nazveme, tak to jsou kola, která jsou určená primárně na to, aby co nejméně klouzala, jsou trošku tvrdší, mají tvrdost 76A, takže už malinko tvrdší kola. S tím, že, jak už jsem říkal, primárně určená na mokré povrchy, případně na maximální přilnavost, která je možná. No a v čem jsou která kola lepší? Vrátíme se zpátky k Discovery. Když jsem je zkoušel, mimochodem najel jsem na nich přibližně nějakých 100 km na každý z nich, tak tyhle kola jsou rozhodně skvělá a pohodlná. Musím říct, že pokud jezdíte často přes nějaké kočičí hlavy nebo celkově přes nerovný terén, který myslím, že v České republice máme až, tak tyhle kola jsou úplně optimální. Na druhou stranu, co musím říct, tyhle kola nejsou moc fajn na to, abyste s nimi jezdili, když je mokro. Jakmile je mokro, pekelně kloužou. Je to vážně šílený a nechcete s nima jezdit v mokru, protože jakékoliv brždění automaticky vám zadek ujíždí, pokud máte pohon na zadní kola. Když někde jedete přes nějaký obrubník nebo přes nějaké kostky, automaticky strašně kloužou, takže pozor na to. Co jsem vypozoroval, protože historicky jsem tyhle kola už měl, sice ve 120 mm verzi, ale dá se říct, že jsou to úplně stejná kola, tak když se trošku ojezdí, trošku jakože tady je taková vypouklina, tak když ta vypouklina se trošku ojezdí, to placaté, tak ty kola jsou úplně strašně super a přestanou tolika klouzat. Takže možná zajímavá věc pro lidi, kteří na nich jezdí nějakou jenom krátkou chvíli, nechte je ojezdit, obrzděte je trošičku a oni malinko klouzat přestanou. Neříkám, že přestanou klouzat úplně, ale určitě klouzat přestanou. No a co nová Hydrovios? Hydrovios jsou super v tom, že opravdu nekloužou. Fakt úplně super. Ať jsem s ním brzdil kdekoliv, vždycky jsem dobrzdil úplně nádherně. Když už, tak mi snad začal dřív podskakovat řemen, než aby mi začaly klouzat kola. Jel jsem s nima v mokru drží úplně jako kdyby nic. Samozřejmě je dobré trošku jako zpomalit, jezdit prostě jemnějš, protože ty kola nejsou úplně jako všemocná, aby zachránili úplně všechno. Ale rozhodně pokud jezdíte s nima na mokru, cítíte ten rozdíl. Je to úplně skvělé, drží na vozovce. Když máte rádi carving, carvujete prostě někde po silnici na hladkém povrchu, geniální kola, neuklouznou, neutečou, fakt super kola v tomhletom. V čem jsou špatná?
jsou v tom, že jsou relativně tvrdá. Ten, kdo jezdí na klasických uretanech, to zná. Přirovnal bych to ke klasickým uretanům. Jsou o trošičku měkčí než klasické uretany, ale pořád dostatečně tvrdé. Když jezdím na nějaké horší silnici nebo jezdím po nějakých kostkách, tak podobně vůbec nechytám se, musím jet trošku pomaleji. Za prvé začnu trošičku odskakovat, takže to není úplně příjemné. A za druhé prostě ten komfort na to, že jezdím na X-Way Flex, nebo testoval jsem obětované X-Way Flex, který má trošku flexibilní tu desku a hodně těch nárazů vezme ta deska, tak stejně ty kola jsou prostě strašně moc tvrdá. Takže když to shrnu, která kola jsou lepší? Tyhle do mokra, tyhle spíš do sucha, tyhle na rovný, příjemný terén, tyhle do nerovností, na kosky a tak podobně. A v závěru záleží každý, kdo si vybere. Já tyhle s velkou pravděpodobností zahodím, používat je nebudu, sice byly fajn, uživil jsem si je, ale u mě prostě pořád vedou Discovery. Sice mám tu menší verzi, ale pro mě pohodlí primárnější než nějaký grip a podobné věci. A já jsem prostě zvyklý jezdit i na mokru a podobně. S tím, že když to sem tam uklouzne, aspoň si krásně zakarbuju a vymyslím nějaké smyky a podobné věci. Kdo to dokoukal až sem, tak díky moc. Ještě jednou moc díky Stablecamu a X-Way za darování těchto kuleček do videa, že jsem nemusel investovat vlastní peníze, hurá, konečně. A doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud se vám líbilo, dejte like, odběr, případně dislike, můžete sdílet cokoliv, ať nakrmíme YouTube algoritmus a uvidíme se zase příště. Čus!